Prosím paní profesorku, aby předstoupila před prezidenta republiky a převzala si rukou rozhodnutí o jmenování. Dovolte mi, abych vám ve vaší nesnadné práci popřál hodně úspěchu. Ujímáte se obří organizace, která zahrnuje 60 ústavů, z nichž minimálně jeden, a to ústav profesora Holého, se zapsal do dějin světové vědy. Vážený pane prezidente, děkuji vám za jmenování předsedkyně Akademie České republiky. Já bych chtěla jenom dodat, že Akademie věd si myslím, že má mezi našimi vědeckými institucemi nejlepší předpoklady pro to právě rozumným způsobem spojovat ten základní a aplikovaný výzkum. A už se to děje. A já se budu snažit, abych vytvářela v rámci Akademie věd nejlepší podmínky, aby se to dálo lépe a aby Akademie věd byla dosahovala ještě lepších výsledků a přitom stále zůstala tou kultivovanou a respektovanou institucí, o čem jsem přesvědčená, že je. Děkuji.